se daří, to je náš pivní odčenář. Takže vás tady ještě tady vítám. A to posvěcení toho technického zařízení, to není jako žádné čarování, je to vlastně jenom takové upozornění na to, že technika nám má sloužit a že my se máme o tu techniku tedy starat nebo respektive využívat k našemu prospěchu. Nesmíme tu techniku zneužívat, což se bohužel v tomhle světě hodně teď děje. Tedy je to opravdu takové upozornění na to, že to zařízení má sloužit nám, lidem, a my nesmíme sloužit tomu zařízení, že prostě je to tady pro nás. Takže tolik na vysvětlenou. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Bůh svěřil lidem vládu nad dílem svých rukou. Jeho milost tak je s vámi, se všemi. Prací svých rukou a užívání technických vymožeností ovládá člověk přírodu a tak spolupracuje se svým stvořitelem na tom, aby se země stala vhodnějším a důstojnějším místem pobytu pro celé lidstvo. Zároveň tím přispívá k povznesení lidské společnosti a plní Kristův příkaz sloužit bližním. Děkujeme proto Bohu za schopnosti, které nám dává, a prosme ho o pomoc, abychom těchto schopností dovedli vždy správně užívat. Vyslechněme si tedy čtení ze svatého evangelia podle Jana. Ježíš přišel k samařskému městu zvaném Sychar, blízko pole, které kdysi odkázal Jakub svému synu Josefovi. Tam byla Jakubova studna. Ježíš unavený chůzí se posadil, tak jak byl u té studny. Bylo kolem poledne. Tu přišla jedna samařská žena navážit vodu. Ježíš jí řekl, dej mi napít. Jeho učedníci totiž odešli do města, aby koupili něco k jídlu. Samařská žena mu odpověděla, jak to ty, Žid, žádáš o napití mne, Samaritánku? Židé se totiž se Samaritány nestýkají. Ježíš jí na to řekl, kdyby znala Boží dar a věděla, kdo ti říká, dej mi napít, spíše bys ty poprosila jeho, aby ti dal živou vodu. Žena mu namítla, pane, vždyť ani nemáš vědro a studna je hluboká, odkud tedy chceš vzít tu živou vodu? Jsi zad větší než náš praotec Jakub, který nám dal tuto studnu a sám z ní pil i jeho synové a jeho stáda. Ježíš odpověděl, každý, kdo se napije této vody, bude zase žíznit. Kdo se však napije vody, kterou já mu dám, nebude žíznit na věky, ale voda, kterou mu já dám, stane se v něm pramenem vody, tryskající do života věčného. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Nyní se vrátíme k Bohu se svými prosbami. Svou prací a svými vynálezy má člověk účast na nepřetržité tvůrčí činnosti Boží. Proto je dobré a spravedlivé vděčně Boha chválit a s důvěrou volat, Bože, dej zdar práce našich rukou. Věčný Bože, ty všechno stvořil a člověka jsi ustanovil pánem tvorstva. Vej nás, ať moudře užíváme přírodních sil ke tvé slávě a k našemu užitku. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty nám stále dáváš svého svatého ducha. Nauč nás spolupracovat s jeho dary nejen v oblasti vědy a techniky, ale také při uskutečňování spravedlnosti a lásky mezi lidmi. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty, pane, znáš srdce nás všech, dej, ať lidé to, co objeví svým bystrým důvtipem, ovládají moudřou rozvahou. Prosíme tě, vyslyš nás. Ty chceš, aby tě všichni nazývali svým otcem. Dej, ať všichni, kdo doposud trpí nespravedlivou diskriminací, dosáhnou s pomocí druhých rovnoprávnosti. Prosíme tě, vyslyš nás. Modleme se. Bože, ty ukazuješ svou vznešenost a dobrotu tím, že dáváš lidem schopnost, aby vynalézavostí a prací rozvíjeli dílo stvoření. Chválíme tě za to a děkujeme ti.
a vyprošujeme tvé požehnání pro ty, kdo chtějí technických objevů a vynálezů užívat ke zlepšení životních podmínek. Nauč je poznávat, jak podivuhodný jsi ve svých činech, aby ti ochotně sloužili celým svým životem. Prosíme o to skrze Krista našeho Pána. Amen. Bůh, pramen všeho dobra, ať vám ukáže svou jasnou tvář a vede vás k sobě cestou pokoje a lásky. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky. Takže děkuji za tu možnost, že jsme se tady mohli sejít. A mně nezbývá, než popřát vám dobrý apetit, dobrou chuť, a aby opravdu to pivo člověka poznášelo, ne aby člověk upadl, že jo, to je pak vždycky chyba. Jo, to je stejně jako víno, já jsem z Moravy a mám teda rád víno, a to jsem u nás říkal na jižní Moravě. Bůh stvořil víno k tomu, aby to víno člověka povzneslo, ne aby člověk padnul. Máte zkušenosti. Oh,
Ja!
ti povím. Vesi. Říkám, že ti povím. Vždycky na lupa. Já ti povím. Pověz mi. Já ti to povím, až tam ten přijde. Kde? No tamte. Tamte. Ta modelka, co se opravuje furt. No. No. A to tady. Jste se zrovna jako starý musla. Jo, jo, se řezal. Kdyby si se více zapojil, bylo to dopadlo jinak. Ty ale má pravdu, kdyby si se víc zapojil, úplně úplně jinak dopadlo. O já. Buď jenom já. Jsme tady tři, ne? Jsme. Je to tak. Dobra, a vlastně, proč ty jsi nám taky nepomohl? Nepomohl, co? To je správná otázka, jistě. Ne dva, ale tři tu jsme. Jsme tu tři. Moment! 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 Že ty v tom máš kolik? Já, prstej nikdy, prstej nikdy! Tebe mám žádný. Ty jsi říkal, že ne. No, pak jsi. Tak co? Kdybych to měl taky prsty, tak jsem taky co? Tak nejsem pokrán. Tak stále. Co? Co? Ty mě vidíš, tak prvně si dobrou. To se ti zlá. Já to. Má to někdo to dobrý, nebo co to vařej? Já se potom líbí. Mám někdo na pís? Dojde se nám učit. Nemám. Tak se nejšli z toho chlastáš. Ještě ale řeknu ti to je. Jdem na to. Já na peníze. Na tebe. A pomůžeš mi, když mi něco udělat? Jo, tak fajn. Víno vodou. Místo šťavnaté pečínky. Si pláko tu nastrčit. Co nejhorší. Kradl jsi. Okrádal si hosty svého, jejich peníze. No, jenom si vzpomen. Naposledy to byly ty tři rytíři. Máš pravdu, přiznávám se. Přiznáváš se tady? Přiznávám, už mě nech být. Říkal jsem vám, kamarádi, že to zavrý. Oba dva, pojďte do záděj. Jo. Přeláte ho, Chmelkové. O, Chmelkové. Vy jste tři nový. Nový. Koukej vrátit peníze. Nebo teď, když jsi se přiznal, nahrad, pánové, půjdeme my. A na praní škatovi, půjdeš ty! Jo! Ne, pánové, já to vám rádí. Jo, ale jenom prosím vás, nikomu nic nedívejte. Ale pamatuj si, Hostinsko, jestli ještě jednou budeš provádět své nekalé činnosti, tak přijedeme na... Na osmu! A vše tě spočítáme! A teď se sami rozvěř! Přátelé, když už jsme na konci... Děkuji, skupina historického šermu Jindřich, z Jindřichova Hradce.